Renault Talisman také nabízí dva vznětové motory nejnovější generace, odvozené z jednotky 1,6 DCI. Základní verze poskytující výkon 96 kW a velkorysý točivý moment 320 Nm je zkombinována se 6-stupňovou mechanickou nebo automatickou převodovkou. Verze Twin Turbo s výkonem 118 kW a maximálním točivým momentem 370 Nm je zkombinována se 6-stupňovou automatickou převodovkou EDC. Tyto motory mají tu nejlepší dostupnou technologii pro snížení spotřeby paliva a emisí CO2 bez omezení radosti z jízdy.